Tak ahoj lidi, zdraví vás Pepík u hry Hidden and Dangerous 2, která je z doby druhé světové války a teďka jdeme hrát multiplayer, všichni proti všem prostě, takže já hraju za Brita, cheaty tady nejdou dát a ještě jednou vás teda zdravím, doufám, že mě nikdo nesestřelí ze začátku. Takže docela hodně hráčů nás tady hraje, no a nějaké problémy s připojením, ale to nevadí. A takže grafika je trošku zastaralá, ale to nevadí, akorát že hned mě zasáhnul. Jednoho už jsem trefil. A ten tady taky. To jsem zabil. Teď ale. Tak nevadí, tak se převtělíme. Tady se dá převtělit, je to prostě multiplayer. Granáty tady nejsou, nevadí. Tak ještě jedno kolo. Tak ten byl teda nenápadný vůbec, toho jsem vůbec neviděl. Ale já teď budu hrát za Němce a ten je sakra. No tak to nevadí. Tady je jeden. Počkejte. Tak ho už asi nestihnu. Tady hned je jeden. Pěkně jsem ho teďkom sejmul. Tady je další. Počkejte. Teď nevím, kdo je. To byl druhý. No nevadí. No měl jsem už málo života, takže nic by mi to nepomohlo. Teď nevím, kam se teda schoval. Pěkně mě dostal. Nevadí. Hraje se ještě 16 minut. No. Pár minut dotočím, aby to nebylo jako takové divadýlko. No tak zrovna jsem ho měl na mužce a mě se střelil. No někdy naštve. Se teda nesestřelí. Už mě sejmul. Měl dobrou zbraň, než já. Ruskou teda. Ale jo, docela se mi daří. Tady toto dáme takhle nenápadně. A ještě mi nakonec dal, ale já taky jeho. Tak toto se mi fakt nepovedlo. Tak kdybych chtěl. Kdo vůbec po mně střílí?
Vylečím se. Radši. No, dobře, děkuju, moc děkuju. Pěkný. Tak kdybych viděl aspoň někdo z aut. Kdo mě zasáhl? Skáma mě zasáhl. Nějaký kung fu nebo něco? Tak, to bylo nečekaný. Nečekané jsou ale dobré. Wow, nevšiml jsem si, že se respawnul. Já jim ukážu. Je, nějak jsem se tady sekl. A já jim ukážu. Vypadá to, že první už asi nebudu, protože kdo po mně střílí, ubral mi hodně života. Wow. Ten si chtěl, ale už vystřelil, zabil mě nějaký Jogalia. A konec hry. Nevadí. Jdeme dál. Jo, tak toto je teda pěkná mapa. Toto je až v singlu, to je až moc těžký. Ale jinak dá se to. Tuto mapu hraju už asi po třetí v multiplayeru, takže nevím kolika teď budu, asi budu hrát za Němce. A uniformu si dáme ze hry dělostřeleckou, ne? Nebo ne, takovou. A co tu mám za